Překvapení. Thank you.
To play Krištýnin svět, který je o mém životě v zahraničí a mém studiu v zahraničí. Tenhle rok jsem dokončila bakalářské studium na UCD v Dublinu a měla jsem 6. září promoce, takže si o tom teďka všechno řekneme, zazpomínáme. Moje škola má strašně moc studentů z různých jako kateder a z různých institucí, tak ty promoce probíhají někde 14 dní každý den, třeba 3 promoce za jeden den. Takže se tak stalo, že já jsem nebyla se svojí třídou úplně jako, že bychom tam byli všichni dohromady, protohle dostali rodiče, protože tam byli jako hosté do ruky, seznam, který si jako může člověk nechat na památku hezky, protože tady je i moje jméno. No a představte si, že já jsem šla hnedka na řadu 5., takže jsem seděla v první řadě a šli jsme vlastně jako první
dotáhali, takže to bylo takový hrozně, jako jsem byla nervózní, ale v pohodě. Byla jsem ráda, že jsem si nakonec vzala pohodnější boty, než co jsem plánovala, protože bych se tam rozhodně přizadla. No a jak už jsem teda zmínila, tak na promoci mi sem přijeli rodiče, přijela mi babička, takže jsem tam měla hodně lidí. Měli jsme trošku problém s lístkama, protože každý student má nárok jenom na dva lístky, ale naštěstí tam pustili všechny, takže nemusela nikdo venku čekat. No a my jsme se teda prostě ráno probudili, připravili a pak jsme jeli. Mamka s taťkou, babička, Matěj, připravili mi překvapení, prostě před dveřma byly balonky v barvách irský vlajky. Dostala jsem nádhernou kytku, fakt takovou kytku ještě jsem v životě nedostala. A bylo to strašně fajn. A když jsme tam přijeli, tak to bylo takový hodně hektický, protože jsem si musela běžet vyzvednout ten talár. Potom jsem se tam musela běžet zaregistrovat, ještě jsme se tam fotili, než začal ten ceremoniál, protože jsem se tam pak nechtěla někde mačkat ve frontě, protože po té promoci tam byla prostě recepce nebo jakoby raut, kde jste si mohli jakoby posedět, popít kafe, čaj, najíst se. No a když zavolali moje jméno, tak jsem prostě šla nahoru, přehodila jsem si střapeček, byla jsem jako jediná, kdo to udělal, ale prostě to jsem musela. Protože když to máte na pravé straně, tak to znamená, že ještě nemáte diplom, a když ho máte na levé straně, tak to znamená, že už máte diplom. Po té promoci jsme teda šli na to občerstvení, ale ještě jsme pobyli tak kolem školy, protože rodiče vlastně můj univerzitu za celý 3 roky neviděli. A jelikož tady je tradice, že já nevím v Česku, jak to je, ale tady je tradice, že každá rodina jde na graduation meal nebo graduation dinner, takže my jsme si zabukovali nebo udělali rezervaci v hospodě, takový strašně vyhlášený tady v Irsku, především v Dublinu, protože je to nejvýše posazená hospoda nebo restaurace a je i stará. Jenom jestli někdo byl v Dětenicích, tam je jakoby středověká krčma, tak tohle není jako středověký nic, ale je to prostě vyloženě irský vlastenecký fakt. Je to strašně slavný a když si zaplatíte, tak tam vlastně i hrajou tradiční irskou hudbu a taky tam právě tancují, jako jestli znáte to The Dance, tak tam prostě dělají step dance. Takže to bylo strašně fajn, já jsem si to strašně užila. Bylo tam sice hluk, ale prostě ta atmosféra v irských hospodách, jako to je úplně úžasný. Tam prostě všichni zpívají, tancují, tleskají a fakt jsem si to strašně moc užila, nebo aspoň já jsem si to hrozně moc užila. No a jak už jsem zmiňovala v té hospodě, že se tam tancovali step dance, tak co myslíte, protože my jsme tam měli rezervaci s tím, že slavíme promoci, tak mě tam prostě potom vytáhli na pódium, že já jsem měla podpatky, takže jsem šla bosa, tam po zemi byly všude piliny, aby to bylo autentický. Takže já jsem tam trnula celou dobu, když jsem tam musela tancovat na tom pódiu s nima, aby mě nedupli na nohu bosou, protože mají všechny ty tvrdý boty, že jo, na stepování. No a za to jsem dostala ještě druhý diplom, za 2 diplomy v jeden den, a to bylo za tančení. Ale jakože ne, že by mi to šlo. A úplně ten nejdůležitější... Ty moje celkové vzpomínky jsou úplně úžasné. Já jsem se ten den užila fakt strašně moc, jako fakt nekecám, to byl úplně jeden z nejlepších dní prostě v životě. To jsem si fakt užila víc než narozeniny. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že vás to nakoplo, pokud máte prostě taky takovýhle sen, abyste do toho šli, protože všechno jde, když se chce. Já vám děkuji, že jste se dívali a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!